Ahoj, vítám vás u další lekce Australie pro cizince a tentokrát je to druhá část tématu přežití. Tak a nebezpečí vám hrozí dokonce i ve vzduchu. Austrálie má velice agresivní straky, které jsou aktivní zejména v období jara, kdy čekají mláďata, a tak ve snaze ochránit své potomstvo často útočí na lidi, kteří chodí pod jejich hnízdy. Důležité proto chránit se a většina Australanů používá tyčky, které se strkuje do helem, když jezdí na kole, nebo dokonce i pouze prochází pod jejich hnízdy. Takže pozor na to, straky mohou být nebezpečné. A ještě zpátky k hmyzu, jak jsem říkal, že pavouci jsou všude, tak to platí i pro komáry a další hmyz. A Austrálie proto vyvinula speciální věc, jak se chránit před těmito škůdci. A to, že do oken dala okenní síť. Tím pádem odpadá to, že když ráno otevřete okno, tak ho skoro zavřete a můžete vyhlídnout ven. Tady ne, tady můžete pouze vyrolovat okenice a vidíte vlastně skrz tu síť. Takže to zabraňuje hmyzu dostat se dovnitř, ale zároveň vy nemůžete vykouknout ven, nebo skákat z okna by tady taky nebyl možný. Tak, a další věcí, před kterou se směli na pozoru, je slunce. Jak víte, ozonová díra je nad Austrálií velice výrazná, tím pádem slunce tady je mnohem jasnější než kdekoliv jinde a tím pádem mnohem nebezpečnější. UV záření je velice škodlivé a proto v létě a dokonce i na jaře je důležité používat opalovací krém. A to není jenom opalovací krém, když se chcete třeba koupat nebo na pláž. Tady používáte opalovací krém, kdykoliv jedete na sluníčko. Čili ať jste v autě, či na procházce, máte krátké tričko, je důležité aplikovat opalovací krém zhruba každé 2 hodiny. Jinak se spálíte a není to příjemné. Slunce tady často působí potíže nejen lidem, ale dokonce i okolí. Vyvolává časté požáry a sucho. Proto kamkoliv jdete, je důležité sebou mít vodu. Protože nikdy nevíte, i když třeba jezdíte autem, že něco porouchá a ve slunci pak můžete skolabovat, a proto je důležité mít sebou dostatek tekutin. Tak, další věcí je stopování. Obecně se říká, že stopovat je nebezpečné, ale v Austrálii je to dvojnásobek. Ať už jste jako stopař a stopujete auta, tak je velmi časté, že stopaři skončí někde na ně škarpy nebo zabití. To stejné, pokud jste jako řidič a chcete vzít stopaře, jděte se na pozoru, že často tito stopaři mohou být zločinci a výsledek je stejný, můžete skončit někde oloupení nebo dokonce i mrtví. Čili stopování ne, brání stopařů taky ne. No a na závěr jedna zajímavost, nejedná se o přežití, ale jedná se o zvířenu. Je to docela zajímavý, protože v Evropě a dalších státech máme jako typické ptactvo holuby, vrabce a další ptáky, ale tady běžně lítají papoušci a různý exotický ptáci, často hodně barevní, což může našincům připadat velmi zvláštní a velmi pozoruhodné. Tady je berou, jako my bereme my holuby. To je pro naše všechno, doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího dne. Naschle.